This is pregnant prank. Zlato? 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 Pojď sem prosím na chvilku. Co? Pojď sem prosím. Kam? Nahoru. Co Pojď se tady sednout prosím. Co? Co děláš? Pojď se tady sednout. Co děláš? Chci něco ukázat. Franky. Můžeš si jít sednout prosím? Ježiš, to blbleš, proboha. Co to je? Franky. Ten skater. Co? Tohle? Tohle je ultrazvuk. Co to znamená? To znamená, že jsem těhotná. To je prank? Franky. Že to měl být prank, jako 4 měsíce nebylo prášky, ty to víš. Takže prankuješ? Prankuješ nebo ne? Ne. Franky. Řekneš mi k tomu něco? Takže to není prank. Ne. Ne, počkej, ale teďka vážně, je to prank nebo ne? Je to prank nebo ne? Není. Teď mi to řekni úplně naprosto vážně, protože už to začíná být docela hardcore pro mě. Je to prank nebo ne? Není, a proč by hardcore, když... Takže ty jsi mě podvedla. Cože? A proč tě... Cože? Nepodvedla, ježiši, to je tvoje. Takže opravdu čekáš dítě. Ano, A jsi schopná mi to říct, ty jsi mě podvedla. s tebou, ty blbečku. Ježíš, proč si myslíš, že jsem tě podvedla, pane bože? Poslední šance, je to prank nebo ne? Není. Takže jsi mě kurva podvedla, no prdele, piče. Co? Co to meleš, pane bože, ježiš, to je jsme spolu 3 roky, tak co to je... Kurva, chápeš to, já nemůžu mít děti. Nemůžu mít děti. Cože? To si se Takže tě prostě podvedla, ty jsi musela podvědět. Já si se neprdila, to mi říkáš teď po 3 letech, jako že nemůžeš mít děti, to snad nemyslíš vážně, ty vole. To prdele, tak je to těhotenský test, nebo? Je to těhotenský test, ty vole, to nemyslíš vážně. Jako bys mi to chtěl říct, tohle. To prdele, že... Bys mi jako chtěl říct, že nemůžeš mít děti. Ježiš, a to se asi jen tak nemluví, ne? Však víš, že jsem kdysi hrál hokej, už ho nehraju. Hraju dneska nějaký hokej, chodíme jenom na golf posranej. Prostě jsem měl zranění a nemůžu mít děti. Nevěděl jsem, jak ti to říct, prostě jsem... Nevím, jak mi to říct, jsme spolu 3 roky, kurva. Takže kurva, teď si čekáš piče dítě, nebo co do píče? Jsi mi to jako chtěl říct. To jako přijde vtipný ty idiota. Co ty děláš prdel, ne? Ty jako budeš prankovat, jako myslíš si, že já jsem nějakej, vole, to? Myslíš si, že ta kamera je skrytá, vole, to, vole, halo, vole, to je skrytý jak prase. To prdele, to je prank tohle! A fakt nemůžu mít děti. Kecám! To je skrytá kamera, ty vole. Hledej piče. Hello guys, hello, it's easy. She cannot prank me anymore. She cannot, it's so easy. You want to prank me, yes? You want to prank me? You better do it better next time. Maybe you have to hurt me or something because it's working, but nothing like that. This stuff doesn't work because you know what? I am better prankster. So I must... And I know that was prank, I know! I must prank you in pain like last time.